ještě si tady pověsím, vole, k těm fanartům pro vás nějaký, vole, šibenici, pičo. Cože, kamu se chce zabít? Jo, vole. To má nevíš, co nemá. Víš, to jsem si chtěl pořídit jenom má takovou popici, jo, bude se ho padnout z trumy. Cože? Cože? Kabum posílá nahatý fotky, stačí, když si přidáte Kabuma na Facebooku, on vám pošle nahou fotku. Jo, no. Když si mě přidáte na Facebooku, já si nemám právě, že s kým psát, že jo. Jo, tak se všichni přidejte, jo? Šup, šup. Čus, já jsem další videa a tentokrát tady máme minihru s názvem Jump League a jo, proč to natáčím zrovna já, který neumí PvPčko ani parkour? No, to je z toho důvodu, že jsem se chtěl naučit prostě PvPčko trošičku a parkour. No, takže já doufám, že to nějak dneska vyjde. Nicméně, jo, je tady i se mnou Kabuma Buzi. Čus. To ne. No nicméně, uvidíme se v aréně. Ok, jsme v aréně a no, já doufám, že to dneska nějak dopadne, protože fakt jako nechci prohrát hned jako by v prvním díle takhle ale. Jako a tím jako prohráním nemyslím jako že budu úplně poslední jako jo. To bude vždycky to stejně dopadne. To bude Kabum, jo, poslední. Vždycky to stejně dopadne tak, že já se vždycky nehorázně naseruje něčím, co nejde. A teď mi můžete psát, že jsem skopíroval Martina Dotu. Jo, Kabum kopíruje Martina Dotu, já ani ten easy jsem nepřeskočil, jo, by the way. Je to easy. Já jsem ještě nespadl. Já už jsem spadl. Taky ne. A už jsem zase spadl. Jako vážně? Nope. Hele, mám first checkpoint. I have a friend, dude. Kámo, budu mít první checkpoint. Teď jsi spadnu, tak jsem... Počkej, budeš dobrý, nebo máš už? Mám první. Už ho mám. Já taky. Nemám, ale nevím, kde jsou česty, tady nevím, kde jsou česty vůbec. Já jsem to tím ještě nevybral žádnou. Já taky ne. Do prdele, já jsem spadnul, kurva. Aje, už to tady začíná. O, česka. Počkej, a kde je ta česka na tom prvním modulu? Na tom druhým jsem mi no na tom prvním by měla být jo, taky, ale... Už mám taky tady. Neviděl jsem nice. Okej, okay, no tak já jsem teda udělal první modul, teda doufám, že jako dobrý, mám první, nice. Okej, ještě abys neměl. O, třetí modul! A, okej. Okay, ten... Já nevím, jak se dostat z toho druhého modulu, kurde bolek. Z prvního, už nevíš? Ne, díra! Do, ale jamka nebo dírka? Aj je. Okej, okay, tudy. Hele, druhý třetí modul, a, nice. A, česká, super. Výborně, hned smím dostat. Ne! Musím dostat, aby se Vendoy dostal přeze mě. Ne! Jako já už jsem na druhém, nechci mi říkat, jo. Já už jsem na čtvrtém. Já jsem na třetím. Cože? Duškej, ty už jsi na čtvrtém, Kabube? Cože? Já už půjdu na čtvrtém. Cože? No, to si děláš. Co to je? Hele, třetí, jo. Třetí modul, nice. To jak nenechám, jako. Hej, kámo, to je hardcoreový. No to nejvíc, prostě. Jo, Kabum spadá, Kabum padá. Kámo, já se snažím závodit s Vendalim a seru to úplně. Takhle to má jít prostě, takhle to má být, no. Ne, my se vnou vykašlal. Jo, jasně, super. Ne! Jo. Rozvlátím všechno. Aje. Už je to už tady. Už. Ne, my prostě musíme furt hrát něco. Modul 5. U čeho se prostě nesmírně dokážu. Nasra. A tak, já jsem v klidu, takhle to má být, hej Kabume, mám modul 4, jo, kdyby ti to zajímalo. Já taky. Jo, modul 5, hoší. Ticho. Ne, kurva. Aje. Doba. Spadu za sebe. Okej, okay. Ha, tady mám čestku, super, mám look, nice. Já se na to vyseru. To ne. Ale to prostě nejde. Nebo, a co na tom nejde? To easy, prosím tě. Kabume? Modul 5, nice, jo, nice. Module. Modul, Kabume? Modul taky pevde. Sakra. Hej, nejsem počkat, před ta tyčka? Nebo ta... Chceš přede mnou, no, tak ať... Ten pod žije. Cože? Žije? On do mě vrazil. Ten pod žije! Za plotem, jako v tom filmu. A je. Já bych ho postříhal. By the way, mám šestku už. Ty jsi už za těma vlnama, cože? No, na pohodu. Šest? Jak máš nebo seš? Už jsem na šestce. Jak se mě úplně užívá, na pohodu, jo?
Na pána! To tady Gwendal, nejde skočit. Gwendal schválně řekl, že mu to nejde, ne? Úplně teďka bude tady machrovat. Počkej, jak se tam mám dostat? Hej kámo, to nejde do prčic, co tohle je za to za minihru? Vat. Jsem to naposled točil s Kučou. Jo? A taky jsem toho rageoval takhle? Ne, tam jsem to vyhrával. Hop. Nice. Ty vole, já to nejde, nemůžu skákat. Jak se tam mám sakra dostat? Tady přes ten kde? Blok, to nejde. Dobře, no prostě v tom, to už to jde. Nice. Ne. No, jo, oni neskočím a umřu. A je, kabume, ryb kabume. Je, tam asi věci, počkej kámo, to nejde přeskočit, říkám ti to, že to nepůjde. A to půjde, no? Když se podíváš do ty tabulky, jak se tam předháníme, ne, oba dva. To nejde, ty kráso, ti říkám, že to prostě nejde. Yeah, já jsem spadl, ježišmar. Či, sedmej, je. Sakra, to ne, no, dobrý. Jak se přeskočili ty zelený vlny, tam na tu zelenou vlny neskočil. Úplně na pohodu, já nevím, když to není vůbec těžký ty vlny. Teď jsem to skočil. Teď já jsem spadnul dozadu, děláš si prdě, tady skáču půl hodiny. Okay. Ne, jak to, že tady tím nemůžu dát vždycky, tady o ten blok se zastavím. Mně se jednou stalo, že jsem běžel na druhou stranu, ne? Aha. Aha. Hm? To je docela zajímavý. Osmička, hoši, osmička. Konečně v šestce, jestli to teď dám. Já to oběhnu nějak, to nejde to oběhnout nějak tady? Nejde. Nice, modu 6. Cože? No, konečně. Ne, kabume, no tak. Jaký jsi ty? A, už jsem to dal, nice. No, v šestce, že jo. Ty jsi to nedával tady předtím? Já jsem spadnul. Já taky, já jsem v tom hradu. No, v tom ne! Hradu to právě nejde vůbec. Ježišmarjo. Ten je easy ten hrát úplně. To já tam nemůžu prostě, ježiš. Jo, nice, mám to. To si děláš srednu? Hahaha. Jak to, cože? Do prdele, já jsem spadnul zase zpátky, ne. Jo! No zase. Do prč. Bože. Prostá. Proč je ta šestka taková retardovaná? A opět to vybral Vendel. Dal jsem to znova. Opět to vybral Vendel. Ale ticho. Proč? Dal jsem zase spadnout, děláš si prdel. Are you fucking kidding me? Takhle to má být, prostě kamu umře. Teď to jde v pohodě ten hrad, já jsem zase vyskákal znova, ten v tom hradu, že jo? Jo, ten hradu nejde hrát, ten je úplně s hradem, že jo? Dobrý. Já jsem v osmičce. Já bych si přál. To si děláš srandu, já vždycky, když vypadnu z toho hradu, tak tam spadnu. No. Já tady nemůžu vůbec skočit, kámo. Ne, to nejde. Ne! A nice. Počkej na osmičku. Nice. Ne! Se dostanete. Já už toho to prostě nedávám. Psychicky jsem na to oznamoval, že jsem na to psychicky špatně. Máš checkpoint? Ne. Spadnu si zase, jo? Jo, kámo, a já ten taky. První, myslím, že už bude na chvilku konec, protože ten první má 96% momentálně dokončeno, takže... 98. To bude zajímavý dneska, no. Já mám dobrý věci. Ticho buď. Já zase nemůžu skočit ten... Ale berte to takhle, můžeme mít týmy, týmy jsou povolení, takže máme dneska tým ve trojičku, chápete? Jo, jo. Švédskou trojku dneska. A s Kristínkou. Ne, už to někdo líbí? Ne, ještě mám, nebo minutku máme ještě, no. Já nemůžu skočit v tom hradu zase. Takhle to já má být přesně, takhle kabume. Už takhle. To mám. Ah, už to nice mám. Taky. Ne! Hele, můžeš mi prosím tě říct, Vendali, proč jsi tak poslední? Do prdele. Já jsem tam já v tom. Ježišmarja! Vendali je opět poslední. To není možný tohoto, já už jsem fakt poslední zase. To už, já už fakt nevím. Já nevím, co dělám špatně. Co já dělám špatně? Z začátku mi to jde a pak prostě shit a no zase jsem spadnul, jasný. A bozy. Já tady nemůžu skočit tady furt. Do prdelky na... A bozy si to tam dává na 79%, proč ne, že? Ale já jsem furt na osmičce. Ticho, já jsem furt na osmičce. No, já už na to nemám. Já jsem taky, do prdele. Ta šestka je easy, nejlehčí no, se byl. Vážně, jo, jasně, proč jasně. Jsem to přeskočil? Já bych chtěl vidět ten jeho oxík v toho, vole, jak tam bude. Ticho. Konec vlastně. Jo, 8 sekund. Podělaná věž! To není možný, ale. Hej, tak toho to fakt není možný, no nicméně, jdeme já to. Já jsem byl u checkpointu na level 8. Maximálně 3 players toho. Může být tým, jo? Hej, tak pánové, kde jste? Kabuber, jsi v tom letadle, vylez ven. Je. A jak mám vylez ven asi? Mám kill, pánové, mám kill. To seš ty Vendali, už jsem tady za tebou. Posad, hej, posad, pojď po něm. Majo Seman. Jau. Hej, kámo, kde jste?
Já umřu, já jsem umřel. Ajej, Kabum umřel, tak počkej, kde jste? Kde jste se nějak spavnul? Co lepší, kamená motička nebo nebo dřevěný meč? Počkej, motička? Kamená sekera teda. Ajej, bozi mu to! Ne. Bozi ho to kopu. Jo, zabil. Bozi mu kleknul internet evidentně, nebo já nevím. Nicméně, jdeme, pojď pečko. Nice! Kolik máš životů? Nice, kamu, zabil jsem dva tečko! Kamu, ne, už jsem mrtvej. Až tak? Ne, počkej, já zabiju, ještě, já zabiju. Už mám jenom jeden život, už mám jenom jeden život. Sebři. Neeee, já taky jeden život, aj. Hej, počkej, tady to. Ne, už mám mrtvej, už jsem teoreticky mrtvej, protože jsem... Tady jsem celou dvou flákal, já zabiju. My jsme se flákali mezi sebou asi. Ne. Já jsem mrtvej, haha. Tam nejdu. Tam nejdu. Jsem v tom baráku, letadle jsem. Já už to vidím. Asi. Sebři. Nice, bacháš na tom, až to ne! Jak to? On ti nejdřív pomohl, on měl ironový meč, tak to bys neuklou. No nevadí, mám teda 3 kily a... Koukám, jump faily 24 a distance 54%. No dobře, tak doufám, že na další mapce budu mít víc štěstí. OK, jsme na další mapě a tentokrát tohleto mapa se jmenuje Farm a je to samozřejmě něco pro farmáře Bozyho, že? Aj, tady cítím výhru. Ne, já ti ukradnu brambory. To je nejlepší, to je ten obrázek, viď Bozy. Už máš za to zasazenou kukuřici? Kukuřici. K čemu je ta sekirka podělaná? To je jakože free gift. Ty kdybys na to byl hodně špatně. Tak máš aspoň sekerku. Jo, přesně tak. Tak, já mám už konečně na to, na sobě nějaký věci, takže super. Nejsem úplně holej. Mám první checkpoint, už jsem ve druhém. Taky. Já taky už dávno. Jsem spadnul. Jak se mám posu dostat? WTF, já musím spadnout, okej. Do prdela tam, jak se mám dostat tam nahoru, že jo? Já tady si dám tohle tu sekerku. Tak super, jdeme dál. Jsem nějak nepochopil, co tam mám dostat tady. Jo, nice. To je těžký jak prase ten dvojka. Co to je? Dobrý, easy mám. Co je na tom těžký, jo? Jo, no. Já jsem tady akorát nemohl... Ježišmarja, jsem se spadl dobře. Já tam vždycky spadnu do prostřed, tady. Jo, ach bože. Nice, trojku mám, tady truhla. Kabum, teďko tady, jo, to mám, to je v pohodě. Do prdela. Pak najednou, a už je... už je to tady. Ježišmarja, a já tu dvojku taky nemůžu dát, ale jako není tak těžká, to je easy, ale nedám jí. Může to easy, tak to, proč to nedáš? Protože jsem retard. Ten dali poslední. Už zase? Do prdela, to přeskočil. Ok, tady mám věci, mám fishing rod, super, ten se bude používat k tomu. Já jsem nevěděl vůbec, k čemu se tady dá používat fishing rod, ale budu to muset nějak jako přepínat. No, jako, jakož, já si teprve učím PvPčkařit, takže musím to prostě nějak zkoušet, vymýšlet nějaký ty taktiky, chápete, ne? Strategie a la Vendali, no. Navěhně a umře. Rašni to! Hala, modu 4. Já jsem u trojky teďko. Já jsem u pětky, hoši. Už budu pětka taky. Už jsem na vlnách. Jsem za vlnama, modu 5. Jo. Nice. Vendali mu to dneska nějak nejde do prdela. Já už nejsem poslední. Hala, být poslední jsem. Nice! Checkpoint 3. Jsem u 4, super. Já jsem vyhodil tu seke... Jako tu free gift? Ne, počkej, mám železnou, ještě dobrý. Ty jsi vyhodil free vůbec, gift, nebo jsi vyhodil? K čemu to je vůbec ten free gift? Nějakou sekerku jsem vyhodil, nevím jakou. Určitě tu nejlepší, co máš na sobě. Dobrý, tak jo. Na sobě. hop, nice. Tou sekerkou se můžeš přitáhnout, ne? Sekerkou? No, kabum. Přetáhnout. Přetáhnout a tak tebe jde s tou sekerkou. Já bych chtěl přetáhnout někoho jiného. Ježišmarja, kabume! Tohle je seriózní video! Ne, žádnej, já porno seriál. Ježišmarja, pořád spadám. Žádnej porno seriál. Jak bych co dal za fotky na miniaturu, Vendale? Ježiš. Já jsem dal na foto žádný nahatý fotky. Cože? Kabum posílá nahatý fotky? Stačí, když si přidáte Kabuma na Facebooku, mám pošle nahou fotku? Jo, no. Když si mě přidáte na Facebooku, já si nemám právě že s kým psát, že jo? Jo, tak se všichni přidejte, jo? Šup. Kabuma? Meme fotka? Jenom teď můj Facebook tam úplně v tom videu. Pamatuješ na meme fotku? Jo, ale dej to tam. Jo, dobře.
Jakou meme fotku? Jakou meme fotku? Takovou, co mi posílal pan Kadir. Jo, no, on si z toho udělal meme ten kokos. Ne, do prdě, já jsem tady skákal ty vlny, já už jsem skoro byl u konce a spadnul jsem před koncem, to není možný, to je prostě neseriózní video, protože... Ale je to seriózní, prosím tě. To je můj porno pořád, já to tady... Šmarja! Rosnička a kabumka. Martí Děčaří. Vítejte u pravidelného programu s Vláďou Hruškou. Martin Jančařík. Jste jak na ty zprávy koukám, vole, protože tam je Lucka Borhiová a jsou tam vidět, je tam vidět výstři. Ježiš, vy jste hovada. Jak vy, jak mi to letaj. Ach bože, nicméně, jsem rád, že jsem dohnal tak plus minus Kabuma, jsem momentálně v modulu 6. Já už jsem byl dávno v modulu 20, ale protože tady jsem se zaseknul na těch vlnách. Jo, to známe. Vlastně tu není. Do prdá! Tady je maximálně 10, ne, těch modulů, ježišmarja. No, myslím, že jo. Ježiš, ty vlny jsou úplně, to je úplně kámo. Hej, já jsem úplně, já nevím, u nějakých dveří a to nejde. Cítí se běsně. Ne, běsnivě, ne běsně. Běsní. Jedna, dvě, kabum jde, kabum skáče pro tebe, přeskočí truhlu, ano, zpátky do hojdu. Bože. Ježišmarja, tak už ale! Hej, ty vlny jsou těžký, že jo? Nejsou těžký, jsou retardovaně lehký, ale ty prostě ty jak běžíš, tak prostě to přeběhneš. Já na jakém jste modulu? Na 6 oba, zase. Já mám úplně spocený prsty od na klávesnici. Jo, já myslím, že to není od klávesnice, Kabume, co myslíš? Tohle je seriózní video. Hele, tohle to prosím tě, seriózní video, jo? Známe, seriózní. Žádnej tvůj porno pořád. Tvůj porno pořád! Já bych něco řekl, ale ticho. Ježišmarja! Jo, kámo, aspoň mám checkpoint, ale. To si děláš srandu, ty už tam seš? Jo. Tohle není fér, hele, tohle není fér. To je fér, tohleto. Hezky do vendaly, ho. Počkej! Oooo, oh, mám to, yes! Hezky vidle, hezky do vendaly. Hezky vidle do vendaly, ho. Tyvo, co bych tam chtěl strkat, tyvo. Vidle? To bych tam nestrkal. Proč? Moje vidle, ne? Moje věc. Šmarja, vole. Ty vole, budu to... rozpíchanej z toho až. Seriózní video. No. Díti jo, rozpíchaný vidlema. Už jak to pojmenuju. Já jsem to tě pojmenoval. Seriózní video. Všichni. Jo, všichni. Ne, já mám speciální název, přece víte, že? Přijďte si Kabuma na Facebooku. No. Jenom se ráno zbudím, vole. Tam 500 žádostí o friend. A jo, fakt, všichni si přidejte teďko Kabuma na Facebooku. Jo, máte tady prostě odkaz na něj, takže Kabum profil, si vás no. Prostě chce přidat. Přidejte si toho všichni, povinně, všichni, co se koukáte. No to dalo. Budu psát, přesně tak. Ježiš, už to říčnuli. Čum, a ráno se zbudím? A jenom vidím Facebook a bouchne mi mobil pod poštářem, ne? Fuck. Farma. Kamo, nice. Já mám, by the way, mám jeden diamant, takže když nejdu ještě... Ne, on jde po mně už, kamo. Kamo, otoč se, 3, 2, 1, pojď po něm, těď! Pomoc. Říkal, kamo, Mě zabil Kabum. Sorry. Cože? Já jsem nevěděl s kým... Kabume! Zrám, ježišmarja! Hej, já jsem si... Mám ještě ten tak čerpek z Ronalda McDonalda, kámo, říkaj, tady pane jak Ronald McDonald. Umři! Já už jsem... Jo, já jsem mrtvý, protože nikdo to... Že jí hantil, protože OK. Ježišmarja. Já mám jeden život. To je VIPčko! Běž do Aizu VIPčko, to jsou dvě VIPčka, bože můj! My si můžeme koupit taky VIPčko. To jsou zrovna ty dva, co to udělali, že jo, úplně na 100%, no. Ty dva, co udělali? No, co to udělali na 100%, ježišmarja, vozy! Pomoc! Je to možný, no. Expert baby, pozor! Traktor! Ne, vozík. Jdu ti pomoct, otoč se, pojď! Jo, jasně, já jsem měl jedno hápko. No OK, no, tak to je zajímavý. Hej, tak já si někde skryju, protože mám jedno hápko. Já taky. Už jsem by to vyčadil. Jak já to udělám, sakra, já jsem si někde skryt tady.
Ne, ne, prosím, nech mě. Udělám ti večeři. Vykopeš snad ty vole, tohle to ne? Zrám. Tady mají joskin jak Rasmus. Jak Rasmus. Pomoc. Ok, máme tady něco v česce ještě, tam něco, oh, tady zbyly tady nějaký věci. Já umřu, hoši. Super, yeah! Prej super. VIPčko sakra! Mám srdíčka. Pánové! No, no super, úžasný, voda mě tady zastavila, no. No tak nic, no, nemám momentálně žádný kill, mám teda trip. Jump failu, mám 37, ale mám 60%, že jsem se dostal dál. Takže, no, aspoň něco, jakože se nějak podařilo. No nicméně, to bude asi všechno z tohoto videa, doufám, že se vám video líbil, pokud je určitě like, pokud byste chtěli další jump leak, tak to určitě napište do komentářů a... Sakra, ježiš, tady se s něčím házím, oh my god. No, a samozřejmě si přidejte Kabuma, který se vás chce přidat, máte tady ještě po třetí jeho Facebook, takže se všichni přidejte povinně. A to bude všechno, já se vás těším do dalšího videa a čus! Čau.